Budete-li nenávidět lakomství, poplyne vám bohatství. K němu však nepřikládejte svých srdcí, ale shromažďujte si poklady moudrosti, neboť v jejím vlastnictví je mnoho panování. Lakomec však nepanuje, nýbrž je poddán vládě peněz. Varujte se špatného spolčování a špatných rad, protože se svatými budete svatí a se skaženými skažení. Takto promlouvá z hlubin věků císař Karel IV. Ve svém životopisu. Při hodnocení vlády Karla IV. Se často mluví o promyšlené politické koncepci, méně již o konkrétních způsobech jejího naplňování. Pokusme se tedy alespoň letmo nahlédnout na Karlovu politickou praxi. Všechna opatření, která Karel podnikl, napovídají, že výlučné postavení v systému vlády přikládal panovníkovi. Panovníkovo poslání bylo výlučné, dané samotným Bohem a jemu byl také panovník odpovědný, jemu skládal počet ze své činnosti. V očích středověké společnosti však panovník nebyl pouze osobou či osobností, nýbrž reprezentantem, personifikací, to jest stělesněním státu navenek vůči cizině i dovnitř. Při veškerém tomto výlučném postavení však neznamená, že ani tak skvělý panovník, jakým byl Karel, který naplňoval ideál krále císaře ve valné míře, mohl nerespektovat stávající rozložení politických sil. Ukazuje se to na Karlově vztahu ke šlechtě, tedy tradiční politické vrstvě. Česká šlechta si již od 13. století vybudovala své vlastní instituce, zemský sněm a zemský soud, jejichž ustanovení se stávala závaznými po zápisu do zemských desek. Karel IV. Postupoval vůči české šlechtě, především vůči její nejvlivnější složce, panskému stavu, velmi uvážlivě. Za celou dobu své vlády se vlastně potýkal jenom se dvěma vzpourami v obou případech jihočeských Vítkovců. Uvážlivý postup Karla IV. Dokládají dvě okolnosti. Na rozdíl od svého děda Václava II. Dokázal i přes námitky šlechty založit v Praze vysoké učení, to jest univerzitu. Na druhé straně však neuspěl s pokusem o vyhlášení přijetí zemského zákoníku, vlastně z našeho pohledu ústavy, které pozdější badatelé dali název Majestas Karolína. Šlechta se postavila proti. Vadila jí především ustanovení, která zakazovala zástavu některých královských měst i hradů. A co jí vadilo asi ještě více, byl fakt, že by psaný zákoník příliš zvýšil autoritu panovníka a zároveň omezil nebo zlikvidoval určité šlechtické výsady a zvyklosti. Karel IV. Byl české šlechtě zavázán za podporu při římské jízdě a svou neústupností nechtěl riskovat rozvrat v zemi. Aby se však uchránil dojmu, že podlehl tlaku šlechty, vydal 6. října 1355 zvláštní prohlášení, v němž oznámil, že zákoník schořel a nelze ho proto projednávat ani přijmout. Nebylo tomu tak. Naopak, text byl brzy přeložen do češtiny a zachoval se v několika opisech. Na kodifikaci zemského zákoníku si však České království počkalo až do roku 1500.
Dle kronikáře Beneše Krabice z Whitemille dosáhl císař v roce 1356 alespoň přijetí opatření proti zemským škůdcům, ať jsou jakéhokoliv společenského postavení. O vymýcení loupeživých band se Karel staral především v zájmu klidného průchodu zemí, který byl nezbytný pro úspěšný obchod. Nejznámější je asi Karlův tvrdý zásah proti loupeživému rytíři Janu Pancíři ze Žampachu. Účinná však byla i opatření preferující některé zemské stezky, které pod panovnickým dohledem mohly lépe plnit svou úlohu, přinášet zisk z vybírání nejrůznějších cel a mít. Upevnění královské moci reprezentovaly nové hrady, vesměs pojmenované po svém zakladateli Karlsberg, Kašperk, Karlskrone, Radině, či blízko Žitavy stojící hrad, celnice Karlsfried. Luxusním sídlem byl Karlshaus, budovaný nedaleko Hluboké. I když Karel vládl především sám, nemohl se samozřejmě obejít bez úředníků, zemských či dvorských, bez rádců i nejrůznějších spolupracovníků. Tato pestrá skupina lidí pak tvořila základ takzvaného dvora. Byl to proměňující se sbor šlechticů, církevních hodnostářů, hostí i osob spjatých s králem a jeho rodinou, spovědníci, vychovatelé či lékaři. Právě ti vzhledem ke Karlovým chorobám i početným úmrtím v rodině byli jistě často na hrad zváni. Z lékařů se proslavil především Havel ze Strahova, který pro císaře sestavil módní Regimen Sanitatis, neboli životosprávu. Radil v ní k pohybu a vyhýbání se situacím přes příliš zatěžujícím nervovou soustavu a také ke střídmosti v jídle i pití. Přesto však měla důvěra v umění mediků u dvora své meze. Lze tak soudit podle toho, že se jedna z Karlových manželek vydala v obavách o císařův život pěšky z Karlštejna do Prahy, aby velkým darem vyprosila na svatém Zikmundovi Karlovo uzdravení. Ke dvoru patřily také dvorní dámy, obklopující především královnu. Ke dvornímu lesku přispívali i umělci, stavitelé, malíři, sochaři, zlatníci, básníci, kronikáři. K pobavení i zamyšlení předváděli své umění herci, či obratní a vzdělaní šašci. Provozovala se hudba ovlivněná francouzskou Ars Nova i stylem rané italské renesance, takzvaného trecenta. Ke dvornímu lesku patřily i krásné předměty. Sám Karel prý vystupoval skromně, avšak ke ctnostem panovníka patřilo, že urozenost zavazuje. Na jedné straně skromnost, na druhé nádhera. To vše bylo součástí okázalé hry.
Pro každodenní chod dvora byli samozřejmě nezbytní i služebníci, počínaje komorníky, dveřníky, kuchaři, číšníky a lovčími a pod koními konče. Vraťme se však ke dvoru jako vládnímu organismu, k mužům nejváženější. Protiváhu vůči ambicím panstva hledal Karel IV. A také nacházel ve své královské radě, která nebyla nějakým přesně vymezeným orgánem. Mezi její čelné osobnosti náleželi především vzdělaní církevní hodnostáři, obvykle nesvázaní rodovými pouty a pocházející většinou z měšťanského prostředí. Především bych tady rád jmenoval dva pražské arcibiskupy, Arnošta z Pardubic a jeho nástupce Jana Očka z Vlašimi. Jehož rod teprve přednedávnem opustil prostor vymezený městskými hradbami. Mezi schopné Karlovy diplomaty a válečníky měšťanského původu náležel též Dietrich z Portic, který za své služby obdržel arcibiskupský stolec v Magdeburku. K čelným Karlovým spolupracovníkům patřil též jeho dlouholetý kancléř Jan ze Středy, původem ze Slezské Šrůdy, který se stal biskupem olomouckým. Všichni tito lidé dleli většinou u dvora a pohybovali se v panovníkově okolí, nemuseli tedy působit na místech, kde drželi církevní obročí. Většinou šlo, jak jsem řekl, nejen o lidi vzdělané, ale také o mecenáše umělců, o osobnosti, které vytvářely kulturní atmosféru panovnického dvora a vlastně i celého českého království. Pokud jde o šlechtice, Karel si mezi své důvěrníky vybíral lidi nejenom schopné, ale také spolehlivé. Rád bych tu uvedl například Viléma z Landštejna či pověstného Buška z Velhartic nebo z Míšeňska pocházejícího Těmu z Koldic. Na královském dvoře velmi často pobýval též opavský vévoda Přemek Těšínský a saský vévoda Rudolf, který si na Malé Straně nedaleko Kamenného mostu dokonce vybudoval rozehlý palác. Charakteristickým rysům Karlovy politické činnosti patřilo také budování rezidenčních a správních center. Praha získala výjimečné místo jako hlavní město české koruny a rezidence císaře. Karel v prvé řadě dal přestavět královský palác a pokračoval ve stavbě katedrály. Matyáše z Arasu vystřídal mladý Petr Parléř, který přišel s novými moderními plány. Stavba pokračovala celá další desetiletí, kdy byl vztyčen složitý opěrný systém, vzniklo slavné triforium s galerií postav Lucemburků a všech významných lidí spjatých s katedrálou. Nad hrobem svatého Václava byla zřízena nákladně vyzdobená kaple. Byla založena také věž katedrály a jižní portál vstupu zkrášlila mozaika posledního soudu. K uložení ostatků některých přemyslovců sloužily důstojné tumby, které vytesali umělci Parléřovské huti. Přes veškerý stavební ruch se však stále pracovalo jen v presbytériu. Hlavní loď čekala na svou realizaci až do počátku našeho století. Karel IV. Byl také horlivým sběratelem ostatků svatých, které byly ukládány v drahých relikviářích.
O předávání a ukládání ostatků vydávají svědectví i pozoruhodné nástěnné malby, které vytvořil Mikuláš Wurmser, patřící k okruhu umělců Štrasburské katedrály. Nádhera i komfort provázeli Karlův dvůr, ke kterému se sjížděli hosté a vyslanci zdaleka i zblízka. Vznosné věže Karlova mostu propouštěly svými branami slavnostní královské průvody. Dávné působení Konstantina a Metoděje připomínala činnost benediktínů z Dalmácie, které povolal Karel do Prahy a pro něž založil klášter v Emauzích. Rozsáhlý cyklus maleb v křížové chodbě patří k nejvzácnějším ukázkám českého gotického malířství. Vztah českého království a svaté říše římské reflektovala i novostavba hradu Karlštejna, který měl v Karlově pojetí významnou funkci. Vznikl půl dne jízdy od Prahy a sloužil panovníkovi jako spíše diskrétní sídlo, kde mohl Karel meditovat. Zároveň však plnil funkci schrány říšských insignií, pro které byla zbudována kaple svatého kříže ve velké hradní věži. Strop zdobený zlatem a křišťálem, stěny vykládané polodrahokamy, deskové obrazy nebeského vojska od mistra Teodorika, to vše působilo na příchozí tak, jako by vstupovali do ráje. Nákladně byla vyzdobena i kaple svaté Kateřiny postavená v síle zdi, která sloužila jako soukromá panovníkova oratoř. Sousedila s kapitulním kostelem Panny Marie, vyzdobeném výjevy z Apokalypsy a ostatkovými scénami z portréty císaře Karla. Duchovní, kulturní i životní styl západu ovlivnil Karlův dvůr i celou společnost. A jak už to bývá, jako reakce na některé světské výstřelky doby, záhy začaly krystalizovat proudy nové zbožnosti. Z klášterů, zejména augustiniánských, se začalo šířit kazatelské hnutí volající po obnově čistoty světa v duchu evangelia. Karlova snaha o povznesení českého království se naplňovala, ale skrývala v sobě i budoucí napětí příštích desetiletí.